programu. Zastupitelstvo města Dubňany schválilo na svém pátém zasedání dne 16. prosince loňského roku poskytování příspěvku z městského rozpočtu na pořízení domácích čistíren odpadních vod ve výši 50 000 korun. Tyto dotace budou poskytnuty žadatelům, kteří jsou vlastníky nebo stavebníky objektu určených bydlení v těch částech města, kde není možnost napojení na stávající kanalizaci nebo napojení představuje větší finanční náročnost než pořízení samostatné domovní čističky. O které lokality se jedná, nám prozradil starosta města František Tříska. Ty lokality jsou vlastně tři. Začnu tou nejmenší, to je místní část Horní Huť, to je vlastně, Dubňanci dobře ví, taková průmyslová část Dubňan, kde je nějakých okolo 50, maximálně okolo 50 obyvatel. Potom je to část ulice Nádražní a ta část ulice je vlastně směrem, když pojedeme na Utěnice, tak po levé straně začíná to restaurací U Kače a končí to zhruba ve třetině té ulice u odbočky na ulici Luční a u Studánky. Takže to je ta druhá lokalita. Tady je to, ne že by tady nebyla kanalizace na ulici Nádražní, samozřejmě kanalizace je, nicméně po druhé straně a ty nemovitosti jsou jako teréně mnohem níž, takže je velký problém se tam za jedno dostat gravitačně a za druhé ta silnice je prošpikovaná doslova dalšími inženýrskými sítěmi, takže je to velice nákladné. To byl ten důvod, proč jsme se rozhodli podpořit i tady případné žadatele. No a ta největší lokalita, kde se právě nacházíme tady, místní část Jarohnivice, které mají nějakých 150 ekvivalentních obyvatel, je tady nějaký průmysl a tak dál. Problémem ovšem je, že všechny tři místní části Horní Huť a Jarohnivice jsou nedostupné gravitačně, to znamená spádově do Dubňan na čistírnu. Říkali jste, že tyto městské části nejsou odkanalizované. Plánuje město tuto situaci nějak změnit? My bychom ji samozřejmě rádi změnili. V loňském roce jsme zadali u VH Ateliéru, což je renomovaná projekční firma, aby nám navrhli varianty odkanalizování těchto městských částí. Nicméně byly nám navrženy čtyři varianty, z nichž ta jedna pro svoji provozní složitost vůbec nepřipadala pro VAK Hodonín, což je ten, kdo provozuje jak čistírnu odpadních vod, tak vodovody na zásobuje vodou, tak pro něj byla neakceptovatelná. Takže ty tři varianty, které připadaly v úvahu technicky, byly v rozmezí od 65 milionů korun, což je ta nejdražší, do 55, jo, to, což byla ta nejlevnější a která teda byla vybrána i jakoby na přání VAKu, jakoby ta, která by v budoucnu měla být realizována. Nicméně, když vezmeme v potaz, že se jedná o nějakých možná 300 ekvivalentních obyvatel. Ekvivalentní obyvatel znamená v podstatě spotřebitele. Jo. Znamená to určitý objem vody, který ten člověk, nebo ta osoba, nebo ten obyvatel, tak to spotřebuje. Takže to je ekonomicky strašně, strašně nákladné a v současné době, jak z hlediska poskytovaných dotací, tak z hlediska, řekněme, dozoru orgánů životního prostředí, nereálné. Z toho důvodu jsme se tedy rozhodli, aby obyvatelé Jarohnic z Horní Huti nebyli limitovaní tím, že budou čekat s nějakou výstavbou nebo rekonstrukcemi svých rodinných domů. Proto jsme se rozhodli pomoci jim takto a možná, že časem, jestliže se ujme tahle ta varianta, tak se bude s tom pokračovat dál. Z mého pohledu by to vůbec nebylo špatné, kdyby se to takto řešilo. Nezbývá, než dodat, co má zájemce o tento příspěvek udělat, aby jej získal. Za prvé musí prokázat hodnověrně, že vybudovaná domovní čistírna je v souladu s projektovou dokumentací nemovitosti a zdůrazňuji, že podle schválené projektové dokumentace. Potom musí předložit kolaudační rozhodnutí nebo jiný právní dokument, který toto kolaudační rozhodnutí nahrazuje. No a samozřejmě, že nejlepší je se obrátit přímo osobně na náš městský úřad, kde bude tomuto případnému zájemci všechno podrobně vysvětleno
a zodpovězen. Příspěvek může být vyplacený v každém případě až po dokončení stavby a uvedení čističky do řádného užívání.